This is bad. Ty vole. Neniu namp meni pejk. Pahel. Ahoj, kej. Ty vole, jaký to svítí, je to prdel, ne? Plácni. No, vidím Kleera. Nahoře je to Dead Slinger. VS. Ty vole, tohle je hustý jako, ale. To je dobrý, jo. Skřínky. Jo, aj mo. Prosím tě, připomeň mi pak v příští hře. Abych tam dal pryč ten offering na tu mapu. Jo a jo, vlastně. Jsme hráli i včera, vole. Jo, dvakrát kvůli mě, no. Nasfárik, nazdar Eternatus. A bonzaj, nazdar bonzáku, čusky. Jinak čau Dýny, jak se vejde vůbec? Už si ho me? Hej, stop it. Je pod náma, tam je dole. Jo. Kouknul na mě, ne. Slyším, jak svině, vole. Jde pryč. Jo, on tě vidí vlastně, veď. My se vidíme vzájemně. Ale ještě jsem nepotkal generátor. Jo, taky ne. Jo, aha, on má korupta, vole. Uhni. A jo, korupta. Tam byl. Duch. Duch. Pojď to. Hantí. Je hant, hant. Tak nemluv. Dveře jsou zavřený. Nemluv. Dáme si ti žlutý gen. Zacni. Vlastně, ty vole, tady toho je ale hodně na tých chodbách. Ty kokino. Hodiny. Kolik je? Hodiny. Ty vole, tu už máme být doma. Tam jde, vole, ne? Nebo co? Protože mi to tak hraje. My taky. Tam pane mě čistě klad na binu. Jo, mám za sebou, ale tak nic nevrmajn. Já dostanu hned za paletou, má slopíka. Má zbraň, běžím kolem tebe, bacha. Našel tam někoho jiného, pojď hnilo, tady za tou skrabici. Děkuji, a potichu. Ticho. Hezvy. Zasni, baterku vypně, dělej. Čo to zíku? Nazar bad boy, nazárek, čau. Luky, díky za připomenutí, už, ano správně. Jo, ajmo. Ano. Já jdu pryč, protože on mě dost často vidí. Takže jdu s tebou tady pracovat. Vypadně ode mě, bo. Ne. Lucietka, nazdar. Tu. Ne, já ji teda moc dlouho neznám, ale... Co? Říkám, že ji moc dlouho neznám, ale takhle bych ji úplně hnedka nenálepkoval. Hej, Lucietko, to nebylo myšlení na tebe. Ty vole, já jsem fajtila v šakecu. Je takhle. Ty jsi blbý. To je drzá. Ale má dneska narozeniny, tak budíš jí odpuštěno. Dneska má Borůvka a Varvorka narozeniny. Už byly vyprdnutý před pár lety maminkama. Tak to byl nějaký fail. Všechno je lepší. Yeah. Děkuji. Já tě healnu, pojď, já tě healnu. I am okay. Ne, neutíkej mi, já vím, že jsem to dvakrát netrefil, ale já už tu hru hrát umím. Chudák. Ode mě se nechal healnout hned. Podle mě má něco na Terror Radius. Já jsem ho slyšela úplně strašně moc, jak kdyby byl na genu. Teď to, ten teror, teď to nakop. A pak zmizel úplně hned, vole. No, mě taky zmizel. Skočil dolů. Mě tak právě taky zmizel. A strašně dlouho jsem ho neslyšel ani neviděl. Ale jakože ho mám vidět každou chvíli, tak jsem... Ne, ale teď ho slyším. Teď už jo, teď už je zase open, no. Jo, aha. Lucietka ti přeje všechno nejlepší. Jo, dáme je dole, jde nahoru. Jo, Já jsem na u hajzlu. Jde to sundat někdo? Se k němu bolíš, vole, no. Než já. Prošel kolem teďkon, je u něj teďkon. Jsem dostal achievement, že mám být poblíž, že mám číst killerovu auru po dobu 60 vteřin, nebo co kýleho. Jo. Jo, on má to, jolt, surge. Teda. No, kdybys měl baterku aspoň.
Jak já baterku, tak to bylo mnohem lepší. Mě viděl. Jo. Jakoby moji auru, víš? A já, viděl, já říkám, já vidím jeho a poříkám, do p***i, teď on vlastně vidí moji. Ale on nešel naproti. Mě vidí. To po něm. Jo. Netrefil se. Asi možná bude hledat mě? Jo. Ty vole. Kvalitní křovíčko. Pryč. Jo. Pentagram, pentagram, pojď to. Všichni ke mně chodí, vole, se healovat. Ke mně moc ne. Všichni přišel, vole. Ne, náhodou jsem ho, ty vole, oni sem dali i... Tak oni mě vidějí, že jo, když jsou zraněni. Vidíte ty, ty předměty, které dali prostě na ty ulice, nebo na ty chodby, to je bomba, dřív to bylo prostě rovný. To je parádní, to je super, to je super, no. Může tam někde, nebo něco? A počkej, já to už vím, proč ho teď jako nevídám, protože já už nejsem obsese, on mi vzal obsesy. To je on čo? Ty jsou asi v striky asi. Je u toho žlutýho genu, ty já tady lokry. To je idiot. Je, yeah, last to mine. Není moje, ale. To je jeho, toho Ace. Já díky tomu alertu ho vidím dvakrát, protože dostane stun a pak znova. Jo, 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 jo. Takže ho tady stalkuju. Jo, teď bych za tím Acem. Jde za ním, jo? Ty ma tady udělali krabici! Takže když se tady kraučeš, tak ani nevíš, ty vole. Tak to je hodně dobrý, ty vole. Ty kokino, tak to je super, ale. Já doufám, že ten Ace na mě nade mnou nezanevřel, že prostě, ano, dvakrát jsem netrfil great skill check, ale... Jako když ho healoval, jo? Ne, když jsem měl generátor s ním, ale to bylo fakt jako unlucky prostě. Jo, jo, já za to jo, nemůžu, jo. Já mám prostě na to perky, abych to trefoval. A bohužel se tomu tak nestalo. A dál? Jde nahoru. Tady skoro. Jsem. Ne, nejde. Ale teď půjde. A on maká taky někde, rusák. Jde sem přímo? Jde po té ulici venku? Že bys mi řekl, jdeš mu naproti, krávo. Tak to ne, vole. Píč. Enjoy. Děkuju. Já našel jsem Leona. Leonidesy. Když trefím great skill check, tak tě najdu. A on je u nás tady. Co jsi říkala, kam šel? Ale půjdu se tím jako fakt hodně, no. Nebo on je pode mnou, on se asi myslel, že jsem skočila dolů, ale... Má jolt, fakt, že? Surge. Ty vole, já věděl, že jsem šel špatně. Jsem to přehnal, ale... Ale ne, udělal jsem to době. Jak jsem udělal tu druhou otočku, byl jsem v něm, tak jsem myslel, že stihnu vody dostatečně daleko, ale prdlejs. Dobrý, už se nesu pryč, já to udělal schválně, abyste měli čas na ten generátor a nůžka, tak... Přitom jsem ještě nevysel, že jo, tak... Je. Já ho jel na půdu. Tohle mě tak strašně štve na této hře, že když prostě ty se vymaníš z té harpuny, stejně seš hitnutej a na men. To je hovno, vole, že toto, no. Co ani nemusíš snažit, jakoby to, no. Naopak, prostě nestraglovat a nechat prostě ho, ať... No. Ať se tě přitáhne. I killer, jo? Ne. Jo, ten jde ke mně teďkom po mý levici. Stoj, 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 stoj. Stoj, stoj, schovej se, schovej se. To jsem měla, vole, jít. Tak, správně. Někde se heal nemám, všechno, vole. On sem půjde. Nejde. Držbu. Shut the fuck up. Jde potom Azbukovi. Rusákovi. Běží za mnou. Včera nebo kdy předevčírem jsem omylem kliknul na jednoho českého streamera. A celkem slušně tam jakoby si bral vošklivě do pusy Ruskou federaci. A schválně jí tunelil a kempil. To hodně nebylo hezké. Jak někdo takhle toxický může hrát tuto skvělou hru, to nechá. Oni jsou taky toxický. Ale nemůžeš prostě být takhle zaujatej. No. Já třeba ho zvednu, vole. Mám autory, tak na kuli. Mám baterku.
Ta baterku teda, jo. Jakou baterku? Jsi říkal, že nemáš baterku? No, chtěl jsem říct, mám baterku a myslel jsem medkit, že jo. Ty vole, on trefí bylo přeze mě. Tak prchej. Nic. Já jdu tady s kým nejprve. Chtěla jsem chytit, i to hovno jsem chytila. Já jsem to viděl, no. Leda tak guvno. Je, yeah, já myslím, že půjde po tobě. Tak nic. Mě netrefil a šel do hajzlu. Já jdu zvednout zase chudáčka. Je, on dostal mori. Aha, tak to už nezvednem. Já tady utíkám jak idiot. On má cápek borůvku. Baterku. Co? Že má cápek baterku. Co má baterku? Ten ace. Má baterku? Aha. Jsi si jistý? Jo, teď tady na mě bliká. Mu chtěl dát flashlight save, že jo, ale... Mori jo, je trošku problém. Jsem se ani nevšimla, že má mori, ty vole. Já vůbec. A hlavně tím, jak nejsem obsese, tak nemůžu stalkovat killera. No, to je shit. No. Můžeš jenom něčím, no. Jenom když něco ničí, no. Počkej, jde nějaký gen ještě. Já vůbec nevím. Já jenom krát o tom jednom, který tam máme rozsah. Od hajzlama a pak jsem viděla vedle hajzlu... Tady je jeden, hele. Sologen, no. Ty židlička, no, rádně, má u sebe ty geny někde úplně stupidně a všechny tři jsou dole na 100%. Že nahoru vůbec nechodí. Vrátil mě? To on si hlídá ty geny, podle mě. Píči, za jí hodinu točí jak kok, to tady jsem dead. Našel jsem gen pro tři. Ty jebo, já jdu na hajzli, to jsem dead. Drupni to. Znáš se. Znáš se, vole. Má bobky. Leftnu mě. Máme skoro půl. A on má bobky, že už mu to opravíte, no. Už tady jsem česu dlouho. Ty mě vidíš, tak pak se můžem healnout nějak. Aha. No, no, no! My jsme dole, no, tak... Zdrčuj. Já taky dolů. Teď takový, co? Klipně to mi to nikdo, to není možný, že mi tohle došlo, ty vole, what the fuck. Máš tam bránu? Nemám, ale já se healnout jdu k tobě. Pojď za mnou do té místnosti. Tady je ještě paleta. Bluetooth? Bluetooth healing? OE1. Co? Jeden ti dlužím, prej. Co mi dlužíš? Lise. Stovku. Stovku! Slyšeli jste to, stovku. Buď rád, že jsem neřekl víc, vole. To je pravda. Si smí? Jo, jo! Jsem nebyl otvírám já. Otvírám to jednu. To jednu otvírám. No, on teď končil od té tvý brány pryč. Aha. No tak to je dobrý. Teď se vrací? Macha, odejdi, odejdi, jo, odejdi, odejdi. Odejdi, odejdi, zkus se někam. Já budu dělat bonzáka tady uprostřed. Teď se vrací, je to v půlce. No, jdu pryč. Tam musíme někdo to, já jdu teďkon tam, protože jinak... Tady to musí tam aspoň rozsvítit, na žluté, na červený, aby chodil i sám, víš. To bych chtěla, no. Nevím, že tady se pak není kam schovat. Vrací se, jde pryč. Otvírám. Mám tři čtvrtě, vrací, neslyším ho. Slyším ho trochu. Pípá mi brána. Jo, kouká, kouká. Ty jsi to tapnul, nebo ne? Ne, ani v ně. Mám to otevřít? Ne, on to tam musí vrátit, musí... Mám ace. Tak jestli jo, tak to odevřete, já už běžím k vám okolo. A musím k vám doběhnout. Ty vole, mě viděl. Jsem od vás, když čumíš zády k bráně vpravo. A tady jsou naštěstí ty předměty, takže on mi půjde nadběhnout. Je tady paleta ještě. Teď ti naproti, nadbíhá ti. Ne, chytla ne, jsem hit. Ne, tobě. Ty vole, dostala jsem hit. Běžím furt do mě. Nevidím. Jo. Dobrý, to zdrhneš. Ježiši, já jsem dostala blind, vole, já taky, to je jsi,